Ahoj, vítám vás u dalšího videa ze hry Hearthstone. Nové rozšíření už klepe na dveře a já s troškou nostalgie zase vzpomínám na GVG. Z toho důvodu jsem si pro vás dnes připravil Mechdruida. Balík, který je relativně levný, přece jenom obsahuje všeho všude tři fialové karty, jednu legendární, takže není co řešit. Okolo 3500 dustů postavíte balík, který by vás docela v pohodě měl vyvést někam k ranku 10, jako jsem teď zhruba já. No a proč si takovýhle deck prostě neukázat? Pojďme rovnou na to. Pojďme si posvítit s tímhle pěkným druidem na nepřátelského warriora. Ancient of Lore, Starfire, Druid of the Claw jsou karty, které rozhodně nechceme, patří mezi ty dražší záležitosti tohohle deku. Wrath, to už se hrát dá, Force of Nature, to je prostě něco, co na té ruce nechceme. No a vzhledem k tomu, že hrajeme Mechdruida, tak bychom rozhodně nepohrdli něčím jako Kogmasterem, Enoiotronem, Mechwarprem a tak podobně. Přeci jenom tyhle ty dvě krásné záležitosti nám mají přijít proti něčemu, jako je Hunter, nebo prostě nějaká klasa, která se nás bude chtít snažit do začátku přetlačit. Nicméně v matchupu proti Warriorovi budeme chtít být ty agresivnější my. No a rozhodně potřebujeme nějakého pěkného mecha. Ani Piloted Shredder to kouzlo nějakým způsobem nedělá. A jediné, co mě tak trochu kolébává, je to, že ten nepřátelský Warrior ze začátku úplně nebude tušit, o jaký deck to vlastně jde a proti čemu že to stojí. Tak co, přijde něco? Mark of the Wild, naprostá zbytečnost. No a vypadá to, že tenhle zápas bude ještě hodně těžký. Přeci jenom do toho tahu 1-6 se snažíme vymyslet, jakým způsobem. Za prvé, udržet board, vytvořit si svůj vlastní, no a po tahu 6 už si všechno pomalu připravovat na střípky komba Force of Nature, Savage Roar, po případě hromada mechů, Savage Roar. Za nás jednoznačně kojna, protože tenhle Piloted Shredder do hry přijít rozhodně musí. Uvidíme, jestli vylákáme něco jako Death's Bite nebo Fury Vorex. Jasně, Death's Bite. Budiž, tahle karta umí docela nepříjemně zatočit s našimi potvoráky, ale aspoň se jí zbavíme docela brzo. No a tohle, to je prostě ohavnost. Tenhle dvojdrop nedělá vlastně vůbec nic. Ale tak, Wrath. Vyhodíme Kogmastera, trochu zaplníme board, něco málo tady do příští tahu jsme schopní potradit. Tinkertown Technician, tak ten borec se nám hodí zase, jenom v tom případě, že nám přijde nějaký pěkný mech. No ale hlavní je nepřátelskému warriorovi prostě vůbec nic nedovolit. Na druhou stranu můžu usuzovat, že přesně podle toho, jakým způsobem on zahrál Dread Corsaira, jak tady teďka čaruje s Drzbajtem, tak už můžu tušit, že půjde o docela nehezkého Grim Patron Warriora. No a když se na to tak podíváme, tak tady úplně nemáme způsob, jakým jsme vymysleli ten nepřátelský kill. Takže z toho důvodu jednoznačně Savage Roar. Ref, toho prostě není zapotřebí a počistíme tady ten nepřátelský board a sebereme aspoň jednu dávku těch patronů. Sice jsme si ubrali trochu toho tlaku s tím, že jedno Savage Roar padlo a nebylo to přímo vytvořené naše kombo, no ale to se nedá nic dělat. Hlavní je, aby nás tady nepřetáhal nepřátelský hrdina. Tak a druhý Wrath bude na scénu právě teď, protože Clyde of Pain je karta, které se budeme chtít rozhodně zbavit. Šup tam s tím. Tady asi nemá cenu hrát Tinkertown Technician, protože 3-3 umírá téměř na všechno, ta 4-4 je přece jenom trochu lepší záležitost. No a do dalšího tahu se dočkáme Ancient of Lore, takže tam bude krásný pitpitkový minion. Budeme mít prolis v podobě dvou karet a uvidíme, co proti nám natrpí nepřátelský hrdina. Já jenom doufám, že to nebude Doktor Boom. Armorsmith, OK. Tenhle borec toho taky do začátku moc nedělá, takže já teď přijdu naprosto bezpečně a naprosto v pohodě tohohle borce zahrát. Ancient of Lore, karty, ideálně dva mechové, možná jeden swipe, Spider Tank číslo 2, Keeper, jasně, to je docela pohoda. Nějaký ten Silence, ať už půjde o Warson Commandera, Frotting Berserkera, nebo třeba dalšího patrona, se tady jednoznačně vyplatí. Do toho tah 8, Spider Tank, Tinkertown Technician, Mark of the Wild, vlastnost, popřípadě i třeba nějaký jiný postup jako Starfire do něčeho jiného, aby jsme zase počistili board, když od toho tahu 7 do tahu 10 bychom měli začít nepřátelského hrdinu trochu tlačit, nutit ho k tomu, aby on se začal intenzivně bránit, no a třeba tah 9 vypustit naše kombo.
Force of Nature, Savage Roar, sebrat 14 života nepřátelskému hrdinovi, ideálně ho dodělat, no a pokud to nevíde, tak pomocí karet jako je Starfire, Swipe nebo Druid of the Claw toho nepřátelského hrdinu prostě pořádně proplesknout. No ale vypadá, že tohle budeme mít sakramensky těžké, přece jenom. Armorů teď Warrior nastakuje neuvěřitelné množství, Frothing naleze, Execute a určitě půjde do našeho Ancient of Lore. No a ten Keeper tady asi bude pro Silence tohohle borce. Shredder není špatná záležitost, ale jdem. Keeper, piloty Shredder. No a budeme se snažit krotit nepřátelské tempo. Přece jenom damage jsme ještě příliš nechytli. Jediné, čeho se v tomhle matchupu už teď musíme bát, je ještě druhý Frothing, pár Warson Commanderů a jedni patroni. Tak jak, kamaráde? Jasně, patroni jsou tady, takže Force of Nature může do nepřátelského, tedy do příštího tahu, na pohodu, zaúřadovat. No a troufám si říct, že jakmile se zbavíme patronu, tak nepřátelský deck prostě přetlačíme. No a ten Unstable Ghoul asi není úplně libová záležitost. Nicméně vůbec nevadí a to, co se tady snaží nepřátelský hrdina vyčarovat, mi je docela po chuti. No ale jak to tady vymyslíme? Force of Nature jednoznačně plýtvat nechceme. Koukneme na Tinkertown Technician, na nějaký pěkný spare part, co nám tady vyskočí. Finicky Cloakfield nedělá ale vůbec nic. No panečku. Jak to jenom vymyslet? Pojďme pro Force of Nature. A to z toho důvodu, že se zbavíme snad nepřátelských patronů. Jasně, pár tradeů tímhle nehezkým směrem. Co nám to tady vyskočí? Trochu armoru na nepřátelském Warriorovi. Ale to vůbec nevadí. Prostě trade tímhle směrem. Tradeou nějaké tři trojky. Jenom teď, ať padne něco kvalitního. Lightwell, luxus. No a i když jsme se zbavili našeho komba, tak ti patroni a nepřátelská ruka by snad nemusela být tak velká a tak hrozivá pro to, aby jsme se museli o něco začít strachovat. Devzbite toho příliš nedělá, Starfire do nepřátelské tři trojky, Mark of the Wild klidně může sednout na tuhle Lightwell, nebo taky ne. Ale to vlastně skoro vůbec nevadí. Teď by ideální bylo i Swipe, Savage Roar, tak jo, holce zbavíme střípku našeho komba. Prostě tenhle Starfire do nepřátelského patrona. Inervace, ta toho moc nedělá, ale druhé Savage Roar a tuhle hru hold budeme hrát trochu kontrolně. Přece jenom, co teď nepřátelský hrdina udělá s Devzbitem? Životu má víc než dost, ale přišlo téměř všechny střípky jeho komba. Máme 13 karet, nepřátelský hrdina 15, nicméně my máme mnohem lepší ruku, máme mnohem víc minionů a nepřátelského mu hrdinovi můžeme se sakramensky začít hrozit. No a tady asi Finicky Cloakfield, co jenom bysme pěkně skovávali. Nepřátelský hrdina bez patronů, to bude mít prostě těžké. No a asi vyhodíme i druhý Spider Tank. Není se za co skovávat, uvidíme, jestli z Devzbite vytáhneme ten úder do nějakého z našich mechanoidů. Co vůbec ještě na nás čeká v nepřátelské ruce a uvidíme, jestli jsme to vůbec zahráli dobře. Přece jenom to kombo, o kterém jsem tady básnil před chvílí, Force of Nature, Savage Roar, druhé Savage Roar do našich mechů, to už se tady toho prostě nedočkáme, takže teď musíme tu hru jednoznačně ukontrolovat, že by exekuce číslo 2, dej bůh, ať je to tak, jasně, takže doktor Boom už je prostě doslova v pohodě. Keeper toho borce jednoznačně poškodíme, nemáme kam spěchat, začneme pomalu a trpělivě likvidovat nepřátelský armor. No a uvidíme, s čím na nás ten nepřátelský borec vyrukuje. Přece jenom Swipe i Keeper pro to, aby jsme se ještě zbavili nepřátelských minionů. A teď už by nemělo jít o žádná velká ohavná těla. Ten patroní deck bez patronů už by vlastně neměl mít tempo ani nějakou možnost, jak se vlastně zbavit našich minionů, jak to tady krásně uhrát. Naštěstí nám Warrior jde pěkně vstříc. Teďka i kdyby přišel Ancient of Lore, tak bych se vůbec nezlobil. Tinkertown Technician,
luxusní karta. Uvidíme, čeho se dočkáme. Třeba Reversing Switch, Emergency Coolant. Jasně, tak tohle je stopka pro nepřátelské miniony. No a my můžeme beztrostně začít hlodat brnění z nepřátelského hrdiny. A i když tahle hra se zvrtla v trochu zápas kontrolních balíků, respektive ani Grim Warrior, ani tenhle druid by neměly být ryzí kontroly, tak teď už to bude jen o tom, kdo to tady lépe vymyslí. A já jsem rád, že jsme toho nepřátelského hrdinu, toho tempa prostě zbavili srdcakramensky pěkně. Rozhodně tady nebudeme náš board tlačit nějak neuvěřitelně moc, radši si podržíme nepřátelského hrdinu tak nějak zkrátka. Uvidíme, jestli tam borec jede i Groma a myslím, že proti němu se můžeme taky v pohodě připravit, protože Keeper, to případně Emergency Coolant, to všechno nám vlastně obstará trochu tempa pro to, aby jsme toho borce mohli tak trochu stáhnout. Gnomish Inventor vůbec nevadí, menší minion, kterého se taky docela na pohodu můžeme zbavit. Že by další armor, Battle Rage, no jasně. Garrosh už je tak trochu zoufalka. 9 karet proti 9 kartám a já myslím, že bychom tam mohli mít trochu lepší srandy. Mechwarpra, no a zase pomaloušku, polehoušku. Začneme krásně likvidovat nepřátelského hrdinu. No a jako zázrakem zborce, co měla stakováno 60 životů, už je něco, co má téměř stejně jako my a já se přeci jenom cítím v trochu lepší pozici. Další gnomiš. Klíďo píďo. Armor up. Já se nebudu chtít zbavovat mých minionů, takže ten swipe by teďka mohl přijít. Warzone Commander, pohoda. OK. Ten swipe je tady prostě správná věc. Mechwarper, Druid of the Claw, ale jo. Načaržujeme tady našeho kocoura a půjdeme nepřátelskému hrdinovi pořádně po krku. Přece jenom Death's Bite, pokud se dobře pamatuju, už by nepřátelský hrdina taky třímat neměl. Život už má také méně než my. My máme v balíku ještě překrásného Booma, další swipe. Tak co bude tohle? Slam? OK. Takže by se tady snažil čarovat i Whirlwindem, po případě i druhým Whirlwindem, jestli ho držíš. 5 proti 7 kartám. To je pohodička pohodová. No a pojďme na to. Doktor Boom konečně dorazil. My máme života víc než na začátku a tenhle patron nám prostě nic neudělal a myslím, že v téhle fázi hry by už nám ani nic udělat neměl. Nebo snad ne? Myslím, že ani Frothing Berserker tady nemůže nastakovat víc než 30 damageů. Jasně, Warsong, Frothing, Whirlwind, Unstable Ghoul dokonce, OK. Tak tohle je pohoda, nebo ne? Přece jenom pokud by naši bumboti zamířili správným směrem a postarali se o toho Frothing Berserkera, tak rozhodně není co řešit. Co z toho vyroste za obludnost? 14 dvojka? No ale víc životů už z toho prostě nevymlátíš, kámo. Tohle je docela pohoda. Pražci za 19 kam chceš? OK. 13 životů na nás, teď nám stačí krásné swipe, Ancient of Floor pro pěkných pár životů. No ale my jsme tady docela v pohodě. Koukneme Ancient of Floor, mrkneme se na dvě karty, přece jenom Innervate, Enoyotron, taky luxusní borec. No a my, řekl bych docela beztrostně, tady můžeme zmrazit nepřátelského Frothing Berserkera, juknout tímhle Enoyotronem, nahodit trochu štítu. No a podívat se na třeba nepřátelskému Garroshovi. Myslím, že letál jsme tady prostě ještě neměli. Nebo vlastně měli a já jsem si ho zase nevšiml. Keeper of the Groove pro 2 damage. Bouchnou nepřátelského Garrosha rovnou do obličeje, ale myslím, že teď už by tenhle borec prostě neměl mít možnost, jak se vrátit zpátky a já i přes ty své oči, které nevidím tu damage, bych měl docela na pohodu vyhrát. Takže myslítl v přímém přenosu, ale nevadí. Druid proti nám a jediné, co pošleme pryč, bude Ancient of Floor. Power of the Wild se nám hodí i pro 3-dvojkového Pantera. Mechwarper je samozřejmě trochu lepší věc. No a pokud nepřátelský druid nebude třímat Rev, tak Spider Tank do tahu 2 je to pravé ořechové. Otázkou je, budeme to riskovat nebo ne.
No ale já myslím, že ten risk za zvážení prostě stojí. MechWarfare proto, aby do tanku, teda do tahu 2 jsme měli na stole i tank, to by se mohlo vyplatit. Neříkej mi, že ho máš. Shapeshift, luxus. Takže jedem. A tohle bude docela pěkný tlak od začátku. Druid of the Claw, to toho taky moc nedělá. Když mám MechWarpera na stole, tak bych si přece jenom představoval prolist v podobě nějakých mechanoidů. Ideálně piloty Shreddera, nebo třeba aspoň Tinkertown Technician, proto aby jsme do tahu tři vyhodli nějakou 4-4 s pěkným spare partem. No ale nemůže to vždycky být. Shade of Naxxramas, docela standardní hra. Co přijde teď? Boom! Kamaráde! Power of the Wild, ale jo. Radši nabůstíme tak nějak naše miniony, přece jenom aby MechWarfare trochu přežíval. Spider Tank proto, aby dával krapet větší damage. Do tahu 4 pak můžeme Keepera, Rev, s naší schopností, prostě uvidíme, co přijde více vhod. No, kamaráde. Že by swipe. Nebo že by něco jiného. No, rozmýšlej pořádně. Já bych se skutečně nezlobil za to, kdyby si zahrál něco jako třeba toho piloty Shreddera, protože Rev, pak vlastnost, nebo i klidně to hlednout MechWarprem, aby to na jistotu zemřelo. Keeper? No řekl bych, že je docela vyplácený Silent. No a zahrát to takhle, nehezky. No že ti není hamba, kámo. Rev, 3 damage, vlastnost, swipe tady plácat rozhodně nebudu. A jdem. Ty nemáš téměř nic, za nás to bude jednoznačně Druid of the Claw do dalšího tahu a můžeme se sklat i za pěkný tontík nebo za nádhernou kočku s chargem. Uvidíme, co se nám bude zase hodit víc. Do tahu 5 si myslím, že z tvé strany by to měl být jednoznačně nějaký tont, jako je Sludge Belcher. Swipe? No tak takhle se zbavovat minionů pěkně neefektivně, ale když je to to, co se ti líbí a co ti vyhovuje, potřebujeme ten charge. No, další swipe, ale ne, radši to pošetříme a uděláme medvěda. Přece jenom Rev a vlastnost, to by nás trochu zamrzelo a tenhle medvěd má přece jenom trochu větší šanci na přežití. My se za něj můžeme na pohodu skovat. Tenhle load hap nám taky úplně nevadí. Další keeper. No myslím, že jednoho se na pohodu, ale ne Silence, kámo. Jednoho se na pohodu zbavit můžeme. No a radši se tak nějak zbavíme tohohle boardu. Damage jsem, myslím, chytnout Klíďopíďo mohl a procpat ten krásný dvoj damage, co vyprodukoval tenhle keeper do nepřátelského hrdiny, ale to už je snad jedno a nemělo by nás to příliš ohrozit. Teď by možná trochu zavadilo něco jako swipe, rozhodně ne, protože Dr. Boom do dalšího tahu je luxusní záležitost. A víme, že nepřátelský hrdina už žádný další swipe nemá. Důležité je, že nehrál přesně něco jako Doktora Booma. To by docela zkazilo hru. No a nám se na ruce rýsuje nádherná damage. Přeci jenom, kdyby přišlo pěkné Savage Horde do těchto těch tří potvoráků, tak nepřátelského Furiona zhodneme hodně nízko, další swipe, nebo Keeper. A stojí to za to. OK. Tohle to úplně nevychází. Co to bude za 5 many? Keeper? Leda pro Silence. Jasně. No a my ten swipe vymyslíme asi rovnou do obličeje, přece jenom 10 damageů a teďka 6. No a nebo že bychom si prostě šli krutě pohrávat. Máš tady nějaký heal? Když to spočtem, tak se jedná o 10 damageů. Když vyhodíme Savage Roar, je to krásných 8, 9, no a do rozhodně ne dalšího tahu, takže to pojďme zahrát trochu na jistotu. Přece jenom. No, tohle prostě nevyšlo. Možná nejhůř jak mohlo. Ale aby jsme si to vyjasnili. Ten kill by tam samozřejmě byl, ale šel by až na další dva tahy, protože swipe a keeper nemáme jak to zlevnit. Leda, že by přišly dvě inervace a víme, že dvě zase v jednom tahu přijít nemohou. Takže to bylo podle mě bezpečnější udělat tímhle způsobem. Raději počistit board, netáhat nepřátelského hrdinu nějak brutálně na špacír, protože kdyby přišlo něco jako Ancient of Lore, tak jsme hned na mydlení.
Na druhou stranu, teď už Savager do swipeu stojí za zvážení. Přeci jenom to bude mít 4 damage, k tomu krásných 6, to je 10, 11 a 4. Já si myslím, že jsme to udělali víc než libově, teď jenom doufám, že jsem pěkně počítal. No a uvidíme. 5, 3, 3 a swipe. Takže ta moje úvaha naštěstí vyšla, naštěstí jsme to nějak moc brutálně nepředlačili, no a toho nepřátelského druida jsme smázli v krásném tempu. No a když už jsme si tedy ukázali nějaké ty pěkné hry, tak si pojďme říct, jaké karty, že potřebujeme k poskládání tohodle mechanoida. Dvakrát inervace pro to, aby jsme do hry dostali rychleji ty naše větší záležitosti, kterých tady ale není moc. Dvakrát Ancient of Lore převážně pro prolis karet, protože no, hold, nemáme jakým jiným způsobem, kromě dvou breath, jak lízat, ale tyhle ty věci budou sloužit do early gameu jako odstraňování nepřátelských malých hrozeb. A ještě z těch větších záležitostí jeden Dr. Boom. Co se týče minionů, tak v mechdeku Cogmaster, Mechwarper, Enoviotron, Spider Tank, dvakrát Pilotage Shredder, dvakrát Ingertown Technician, to je prostě záležitost, která tady být musí. Hezky spolupracují, vytváří převahu na boardu, dokážou dobře tradovat, no a hlavně docela krásně se nabíjí přes kombo se Savage Roar. Do toho všeho ještě Power of the Wild proto, aby jsme ty naše miniony trochu přiživili. Mark of the Wild, když potřebujeme nějaký ten taunt nebo menší buff na našeho miniona. No a potom už jenom taková standardní výbavička, jako dvakrát swipe, dvakrát Keeper of the Groove, převážně pro silence nepřátelských taunt minionů, Druid of the Claw jako dorážeč, jako načaržovaná 4-4 kočka, nebo když potřebujeme nějaký ten 4-6 taunt, Force of Nature, které zase se skvěle kombí se Savage Roar, no a jeden Starfire, zase prolis a nádherných 5 damageů, které mají sloužit k tomu, aby jsme nějakým způsobem dorazili už polomrtvého nepřátelského hrdinu. Takže tenhle balík opravdu není žádná věda, do toho tahu 1-6 chcete čistit board a tak nějak si zajistit ten váš, no a pak ho utlout s pomocí buď komba Savage Roar s mechanoidy, či s krásným Force of Nature, nebo ho domlátit pomocí swipeů a Starfireu a tak všelijak. Balík není rozhodně těžký na hraní, není vůbec ale vůbec drahý a myslím, že jako takové připomenutí minulého rozšíření před tím, co nás snad za pár týdnů čeká, to taky jde. Tak já doufám, že se vám tenhle balík líbí, že si ho zkusíte, no a že se vám s ním bude dařit. Mějte se pěkně, ahoj!